Čau lidi, možná jste už přemýšleli, jak reagovat správně na hejtry, na troly. Někdo vám tam napíše ošklivý příspěvek a teď jak na něj zareagovat. Přemýšleli jste o tom před spaním, potom ráno ještě během dne. Rozebírali jste to s 8 kamarádama. Dneska vám řeknu přesně, jak to funguje. Jaká je životní mise takového trola a jaká by měla být ta vaše. Možná dneska se osvobodíte od té obsese pořád řešit nějaký hejtry. Sledujte dál, zeptej se Filipa. Už jste přemýšleli o tom, co chcete v životě dokázat, jaký máte plán, možná nepřijdete na to, proč jsme tady, jo, na této planetě, nebo na takový větší filozofický témata, ale třeba jste si pro sebe vybrali nějakou činnost, která vás baví, kterou chcete dělat, věnovat se jí, rozvíjet se a rozvíjet svůj potenciál. No a to by mohla být vaše i klidně krátkodobá mise, která se následně změní třeba v nějakou životní misi. Že v tom, co vás baví, najdete i nějaký vyšší princip. Chcete pomoci lidem kolem sebe nebo třeba zkvalitnit nějakou věc, která tady dřív nebyla. To třeba zeptej se Filipa Show. Spousta lidí o tom nepřemýšlí. Kolik lidí je schopno chodit do práce každý den? Jako nikdo není robot, že nemusíte chodit do té práce. No ale musím vydělávat peníze. No jo, ale když se držíte jenom v tom chlívečku, že máte jenom tuhle jednu práci, tohohle jednoho šéfa, tak vy jste v extrémně nevýhodné situaci a pokud vás to opravdu skutečně nebaví, ta práce úplně jako, že to je, jo, to je úplně, každý den jste nadšení, že to můžete dělat. Možná děláte něco, pro co jste se nenarodili. Pokud jste na té druhé straně břehu, že už víte, jaký je ten váš životní cíl a chcete něco dokázat, tvoříte nebo dokumentujete a najednou vám přijde do cesty kritika nějaká, v nějaké formě, může být drsnější, může být taková jakože špendličkem trošičku, tak ta kritika vás potom nemůže nějakým způsobem zastavit, protože vy máte jasno v tom, co chcete v životě dělat. Kritika je jako kbelík z krabi. Slyšel jsem, že když krab vyleze a už by vylezl, tak ten druhý krab ho zatáhne a stáhne ho zpátky do toho kbelíku. Karel, myslíš, že to tak je doopravdy? Já jsem to slyšel někde. Přijde mi to jako logicky, že možná oni jako ten krab nedopřeje tomu druhému krabovi, aby odešel. Jakoby oni chcou všichni jak kdyby odejít, ale ti ostatní je tam nenechají. Oni je nenechají odejít. A všichni je tam nechají, tak? Ta kritika vás chce stáhnout do toho kolečka. Ten kritik, ten hater, troll, on se s váma o tom chce bavit. Pro trola je to největší potěšení, když mu reagujete na jeho komentář, pokud teda ho nesetřete úplně, jo? Že už nemá co odpovědět. Tak to samozřejmě je konečná. Možná nenajdete ty správný slova, které byste perfektně otočili, že by jste ho úplně zesměšnili. Můžete se podívat do sekce Comment Wars na Facebooku, kterou jsem teďka album fotek, který jsem založil a tam dávám některé své příspěvky, jak reaguju já na hejtry. A to je spíš for fun pro nás, jo. Kritika totiž bude všude, když budete něco dělat a budete chtít být úspěšní a pomaličku začínáte se těm úspěšnýma stávat, i když je to takový hodně subjektivní slovo, jo, úspěch. No a to můžeme probrat v nějakým jiným díle. Ta hlavní myšlenka je, když ten člověk má na vás nějaký názor nebo řekne nějaký komentář, realita se tím vůbec nezmění. A za chvilku vysvětlím, jak to myslím. Co když vám někdo řekne, vypadáš jako uchylák třeba. Jakože váš vzhled reprezentuje něco, co si ten člověk představuje pod tím slovem. No a to ale přesně nevím, co tím myslel. On, když řekne o vás něco hanlivého, škaredého, vypadáš jak debil, nebo vypadáš jak bůzna, tak to je kritika, to je takový hater. Změnila se tím realita? No pokud jsem vypadal blbě, pokud mě posral holub, no tak jsem vypadal blbě i předtím. A takže tím, že to řekl, se nezměnila realita, to zůstalo stejný. Pokud mi řekl, že mám špatný účes, tak zase, nezměnila se realita. A protože ten účes vypadal blbě i předtím, vypadal včera stejně a i dneska stejně. Ten člověk to řekl, změnilo se tím něco, nezměnilo. Důležitá pointa tady z toho je, že i když ten člověk nám projeví tu informaci, tak vlastně na nás je, jestli to změníme, anebo nezměníme. My tomu názoru dáváme tu sílu jenom ve chvíli, když mu budeme věnovat pozornost. Teď si představte, že vás někdo kritizuje. Co se stane s
tou celou kritikou, s tou osobou, když vy nebudete věnovat pozornost. Si představte, že někdo vy půjdete třeba na nádraží a někdo vás bude po vás pokřikovat nějaký handlivý výrazy. A vy se zastavíte a řeknete, pane, prosím, můžete se chovat normálně, prostě já tady jenom procházím, jako proč vám tady vadím a tak dále. A nebo budete dál pokračovat a ta kritika bude pomalu slábnout. Pomalu bude se stišovat, jak budete dál. Pak zajdete za roh a už ji neuslyšíte. Co se stane s tou kritikou? Se vypaří. Vypaří se. Přestane existovat. A to je přesně ono. Ten krab stáhne to druhého. Tak ten kritik vás chce stáhnout do toho kyblíku zpátky. On vás nechce pustit do toho světa, kde můžete tvořit. On vás chce tak pěkně, abyste tam jako všichni, oni tam potom zhynou, jo, všichni ty kraby, ono je trošku morbidní, ale prostě je to taková hezký příměr, jak to funguje. Protože když někdo se bude hádat s někým, tak nikdy se nevytvoří nic krásného na světě. Jo? Skutečnost je totiž neměnná, jo? Takže názor nám nemění skutečnost. To je první zásadní klíčový moment a názory získávají nad námi moc pouze ve chvíli, kdy jim věnujeme pozornost. Takže pokud si tohle uvědomíte, tak vy se automaticky můžete stát imunními vůči kritice. Vůči té nezdravé kritice. Představte si, že váš životní smysl, váš životní cíl je rozjetý vlak. Tam jsou ty koleje, to je nějaká cesta, kudy jste se vydali. Můžete tu cestu měnit různě na výhybky, že jo? Ale máte rozjetý vlak. A to je váš životní, to je ta práce, kterou děláte, tvoříte něco nového, chcete něco dokázat. Je to rozjetý vlak. A teď ten hejter, ten kritik, který na vás něco vždycky vidí špatného, je prostě někdo, kdo stojí na těch kolejích se stopkou a říká zastavte, tady tohle děláte špatně. Nebo máte špatný účast, v tom videu nejste vůbec sympatický, pane, jo? Nebo ten zvuk tam máte moc nahlas. A to je možná dobrá zpětná vazba. Ale ten člověk vás chce nějak zhejtovat, jo? Vypadá, že kde byl, třeba. A on má tu stopku a stojí na těch kolejích a vy máte ale rozjetý vlak. Vy pokračujete dál. No a tak člověk, který uvěří tomu názoru, nebo začne se mu věnovat, tomu hejtrovacímu názoru, jo, tak on ten vlak zpomalí, on vám může zpomalit ten vlak, vy se s ním budete vyměňovat jako tu jeho schýzu, jo, budete přiživovat, nebo ten vlak zastavíte. Takový člověk, pokud tomu dáváte takovou příležitost těm hejtrům, tak on vás může zpomalit, anebo zastavit na několik měsíců. A vy nedokončíte to, co jste chtěli dokončit, protože pořád se necháváte zpochybnit. To, co děláte, necháváte neustále zpochybňovat těma názorama a někdo k někomu se zase nelíbilo. Aha, tak to musím smazat. Uděláme to jinak. Aha, takhle to bylo taky špatně. Jo, teď to tam někdo řekl a tam to musím se nelíbilo, tak to zase smažeme. Radši. A teď si představte, ten názor totiž on není hmotný, on je jako vzduch, jo? To je vzduch, tak to si můžeme představit, že to není jako člověk, co drží tu stopku, to je duch. To je ghost. To je duch. Takže vy vlastně, pokud uvěříte na duchy, tak se leknete, zastavíte ten vlak a budete se tomu pečlivě věnovat, anebo prostě projedete dál, a vlastně nikoho tím nezraníte. Pro toho hejtra je to dobře, jo? Že se mu nevěnujete. On možná třeba to pochopí, že dělá zbytečnou věc, ale vyjedete dál a prostě díky tomu, že máte tu setrvačnost, tak to taky závisí na tom, jestli máte disciplínu, třeba v tvorbě videí, každý pátek nový díl, a kdyby mě tady psali nějací hejtři a já bych se tím nějak zabýval a řekl si, tyjo, tak tento pátek na to kašlem, protože tyjo, teďka jako vypadám teda jako buzna, když mě to tam někdo psal, tak to budu si muset udělat na plastiku asi, nebo já nevím, zkouším si sestavit tej krabici, jo, abych měl jenom otvory na oči, aby ten člověk nemohl říct, že jak vypadám. Jo? Nebo to bude třeba hovory za rohem. A já budu mluvit za rohem, aby mě nikdo neviděl. Teda, jo. Tak mě zastaví úplně, anebo prostě skončí ta show. Kdyby jsem se strašně upínal na to, co ostatní si o tom myslí. Lidé, kteří nemají žádný životní smysl nebo nemají nějaký ten svůj projekt, který dělají, na kterém pracují, tak jejich vlak možná stojí pořád na zastávce. Není rozjetý, vůbec nikam vlastně. No a ten vlak pomalu rezne,
a pomalu zarůstá mechem a bude čím dál tím těžší ho rozjet. Protože nebyli zvyklí nikdy mít tu disciplinu, že na něčem mají dělat, něco pořád mají vymýšlet, něco nového tvořit. To, co spěje právě k tomu cíli. Takže pokud ještě neděláte nic takového, co by vás těšilo, co byste dělali rádi, co by mělo smysl, tak to je váš první úkol. Je to v pohodě, pokud to nemáte, samozřejmě i většina lidí nemá jako životní nějaký cíl. To není problém, jo? Já jsem taky na začátku nevěděl, co budu dělat. Tak jako je to příležitost k tomu minimálně si trošku jako se zamyslet. No a proč jsou vlastně ti lidé kritičtí? Oni jsou kritičtí, protože prokrastinují. Protože se bojí tvrdé práce a protože se bojí vlastního úspěchu. To jste překvapení. Já vám řeknu, proč vlastně, jak je důvod, že je někdo troll. Tak tento člověk nemá životní cíl a dělá tu nejjednodušší věc v životě. A tou je kritizování ostatních. Protože vždycky najdete, že je něco špatně. A i u těch nejlepších firem najdete něco špatně, že tam mají na webu. Můžete to kritizovat do konce života, abych mohl kritizovat všechny ostatní a netvořit pro vás obsah, který vás někam posune. Mohl bych to dělat. To obsahuje habaděj. To bych nemusel ani připravovat díry. Troll je člověk, který prokrastinuje, aniž by o tom věděl. Ten člověk vám píše hejtovací komentář, dělá to automaticky, dělá to pravidelně, dělá to všem. V různých videích se objevuje třeba podobný člověk, ten stejný nickname, tam vidíte pořád, vždycky nějaký ten hater, ale on to ani neví, že prokrastinuje, že vlastně nepracuje na sobě, řeší někoho jiného. Na tom se může dobře seknout. Ten člověk je vlastně bezmocný, on je nemocný tím. Vy mu můžete možná pomoct tím, že na něho nebudete reagovat. Možná trošičku mu dáte příležitost jako prozřít. Zanechává ty špatný komentáře. Takže to není náhoda. Protože on vlastně pomlouvá ostatní, nebo on říká o ostatní, že jsou špatní. Tomu dělá jeho ego. Protože ego je dokonalý. Ego nikdy nejde do sebe a neřekne si, ale možná tady jsem se zmýlil. Nikdy tohle ego nedělá. Ego je dokonalý. Vy jste perfektní a všichni ostatní mají nějaký problém. To vám udělá ego, jo? Když to necháte se ovládat tady tím pocitem. Děkuju za dokoukání až sem. V tomto dílu jsem popisoval, jak vnímat kritiku, že se názorem někoho nemění skutečnost, ale rozhodně je důležité si uvědomit, že tento díl byste neměli používat způsobem, že nepotřebujete zpětnou vazbu. Jo, to jsou všechno trolové. Nebo že se začnete vymlouvat na to, že to je troll, když jste tu zakázku udělali blbě. No tak ten člověk si stěžuje právoplatně. Nemůžete to hodit do toho koše, no to jsou hejtři, jsou trolové jenom. Nebo se vymlouvat na nějaký dogma. No jo, lidi tady ty videa nemají rádi, oni to nechápou. Lidé jsou hloupí. Jo, mimochodem zopakujeme si mou definici hloupých lidí. Hloupý člověk je ten, který dělá něco, co ho nebaví a ještě si na to stěžuje. Tak. A zpětná vazba je totiž velice důležitá. A bez ní nejste schopni dosáhnout úspěchu. Protože na planetě ještě, myslím, nebyl takový člověk, který by všechno vymyslel a hned by to bylo správně, bez toho, aniž by si to nějakým způsobem tu zpětnou vazbu nesehnal. A být otevřený ke zpětné vazbě vyžaduje velkou odvahu, takže pokud jste otevření ke zpětné vazbě, tak vás velice chválím. Někdy to bolí, musíte být silní, ale bez toho ten úspěch prostě bude strašně daleko pořád. Děkuju moc za sledování, dejte like, pokud se vám tento díl líbil a budu se těšit další pátek. Ahoj.